Babi. Ano. Co Já máš? mám čaj. Máš čaj a co máš dobrýho? Leješ omátkou a s mafíčkem. Je to dobrý? Jo. Až to s ní co budeš dělat? Stynkat. Těšíš se? Jo. A vlábneme ukoukám tam na fleži a z mafíčku a z omáčka. Taky tam můžeš tu okurku nechat. Ale masičko s rýžičkou jes, jo? Uděláš to video. To stačí. Jo, už tam je to video. No, já si to ukážu. Tak mi ještě něco řekni a já už to vypnu. Tada. Ale babi, něco. Tak stačí.